Otevřeme okno, sice ho otevřeme zvenka, ale to nevadí. A podíváme se, tyjo, Kájo, ty už si jdeš lehnout, nebo co tady děláš pořád v té krabici? Ale vypadá to fakt luxusně, lidi. Ještě za chvíli doděláme dveře a myslím si, že už to máme kompletně hotový. Čau, já jsem Rofizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu mě napadlo udělat takový dost zajímavý nápad. Můžete se podívat, právě teď konce za mnou nachází několik krabic, ve kterých se nachází úplně obrovský Lego. A nás nenapadlo nic jiného, než z toho Lega postavit obrovský dům, takže za chvíli budeme stavět a postavíme nějakou obří vilu, ve které potom budu chvíli bydlet. No, uvidíme. Každopádně lidi, možná jste si všimli, že právě teď mám na sobě svůj nový merch. Pokud byste tenhle ten nový design chtěli, tak můžete jít dolů, kouknout na stránku fizishop.cz a máte tam plno barev, dokonce i takovýhle krásný černý tričko, takže rozhodně mrkněte. A pokud se vás scháníte i nevzbraně nebo slis, tak rozhodně taky mrkněte. Úplně tohle to všechno tam najdete. Tak jo, já to už asi nebudu pokecávat, pojďme načnout první krabici a podíváme se, jak to Lego vypadá. Jo, modrá, červená a žlutá barva, jo, tady jsou snad všechny. To je super. Jo, a úplně obří kostky. Lidi, jak teda můžete vidět, tak jsou tam čtyři barvy. Je to zelená, modrá, červená a žlutá. A z těchto těch barev zkusíme postavit nějaký dům. Nebudeme asi stavět úplně jenom vyloženě z jedné barvy, protože jich tady máme hodně, tak ať je to co největší, tak je budeme kombinovat, takže postavíme takový ten úplně jednoduchý Lego dům. Lidi, jsem zvědavý, jakou dobu nám bude trvat, než vybalíme všechny tyhle ty krabice a postavíme z toho něco pořádného. Já si myslím, že bychom si mohli dát timelapse. Tak už tady mám úplně poslední krabici, kterou jdeme otevřít a jsem zvědavý, jaká tam bude barva. Když se podívám kolem sebe, tak nejméně tady asi zatím žlutý, takže si myslím, že tam bude žlutá. Tak, koukneme. A super lidi, trefil jsem to, je tam skutečně žlutá barva. Tak jo, vybalíme poslední krabici a myslím si, že můžeme začít stavět. Jak si můžete všimnout, tak Kája našla takový problém, který je docela dost zásadní. Když se podíváte, tak nám vůbec nejde dát vždycky ta kostička od těch ostatních, takže to znamená, že tadyhle ty všechny věže, které jsou kolem, tak bychom chtěli rozendat na jednotlivý kostičky a vůbec to nejde. Jde to, Kájo? No, to je přilepený. Ne, není to přilepený, to tam fakt takhle drží. Dobrý no, tak máme jednu kostičku ze 300. Lidi, uběhla už zhruba hodina od doby, kdy jsme rozdělovali od sebe ty kostičky a napadl nás takový geniální nápad, jak bychom mohli rychleji postavit náš dům. Rozdělili jsme si totiž kostičky podle určitých barev. Myslím si, že takhle to bude rychlejší. Pojďte se podívat. Máme tady kopici červené barvy, hned vedle je zelená, vedle modrá, vedle žlutá a vedle nám sedí Kája na jejím křesle nově postaveným. Kájo, tu už si nám ukradla nějaký kostičky, ty patří na ten dům. Tak tady do toho domu. Jo, dobře, tak bude mít dům i vlastní křesílko. Ale docela moderní křesílko si postavila, Kájo. Jo, máš tam i opěrátka. To víš, je to je dobrý, to by se mi hodilo domů k počítači. S tebe snad jednou bude nějaký architekt. Nedoporučuje, to moc tvrdý. Jo, je to tvrdý, jo? Jo. No, ale sedět se na tom dá, ne? Tak lidi, já myslím, že už to asi nebudeme nějak vokecávat a můžeme začít se stavbou našeho domu. Každopádně, pokud se vám takovýhle Lego videa líbí a chtěli byste i další nějaký stavby nebo nějaký nápady s Legem, tak rozhodně můžete jít dolů a kliknout na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 40 000 pro další díl, takže běžte dolů a klikejte. A každopádně, aby vám takovýhle video neuniklo, tak ještě vedle můžete kliknout na tlačítko odběru a zvonečku, ať se vidíme třeba hned zítra. Ta budova už nějak vyrostla, tyjo.
Už je dokonce i okýnko menší než ty, tak to už je co říct. Ty jo, když se postavíš, tak tady skoro ani už nejsi vidět, ale vypadá to fakt luxusně, lidi. Ještě za chvíli doděláme dveře a myslím si, že už to máme kompletně hotový. Upřímně začínáme mít strach, že nám dojdou kostičky, protože nám zbývají ještě dodělat 3 stěny, což je docela dost a myslím si, že nám můžou dojít a nevím, co potom budeme dělat. Střechu už to teda naštěstí nemá, na to by nám teda kostičky určitě nevyšly, ale bylo by dobrý, kdyby to aspoň ty stěny mělo. Lidi, upřímně, pro mě je tohle návrat do dětství. Já jako malej jsem si hrál neustále s Legem, měl jsem plnou skříň Lega, měl jsem tam vláčky, autíčka, úplně všechno, policisty a strašně mě to bavilo a dneska zase mě to baví, jo. Stavím tady domečky, sice škoda, že tady nemůžeme postavit obří vláček, to by bylo fakt mega, ale i tohle je super a hrozně mě to baví. Co tebe, Kájo? Taky. Jo? Jo, dobrý. Jak se můžete podívat, tak já si myslím, že domeček už máme kompletně postavený. Jsou tady dveře, které teda nejsou úplně hotový. Potom je tady okýnko, který má na sobě takovouhle speciální záclonu. A vevnitř už se nám nachází Kája. Pojďme se podívat, co zrovna dělá. Otevřeme okno, sice ho otevřeme zvenka, ale to nevadí. A podíváme se, tyjo Kájo, co tam děláš? Sedím, jsem si vyrobila křeslo, když jste mi ho zničili. Tak to je dobrý, sice se nám moc do Lego domečku nehodí, ale vypadá docela hezky. Lidi, stavění tohohle z toho domečku nám dneska zabralo fakt neskutečně moc času. Stavili jsme toho přibližně asi celkem 4 hodinky, s tím, že jsme to museli teda nejdřív vybalit, ale když jsme měli ty kostičky, tak to trvalo tak 2 hodinky a jsem rád, že už je to konečně postavený. Sice některé kostičky tady úplně nesedí na sebe, ale to je v pohodě, to se dá přežít. Každopádně, co se asi nedá moc přežít, je opravdu ta střecha. Když se podíváte na nebe, tak to vypadá, že nejspíš za chvíli začne pršet a není to úplně dobrý být v domečku, který nemá střechu, protože za chvíli bych tady byl totálně promočený, asi i Kája, takže dlouhodobě se tady bydlet nedá, ale myslím si, že třeba přivez si tyhle ty kostičky někam na kemp a tam bydlet na dovolenej, to si myslím, že není úplně špatný nápad a mohli bychom něco takového udělat. Každopádně rozhodně bychom mohli postavit ještě něco jiného, takže pokud máte jakýkoliv nápad, tak mi ho napište dolů do komentářů a příště to zkusíme postavit. Kája, ty už si jdeš lehnout, nebo co tady děláš pořád v té krabici? Si lehnout. A co má tohle znamenat? Stříška, myslím. Jo, takhle. Jo, tak to je docela slušný. Každopádně ty nejsi skoro vůbec vidět. Na mě nebude pršet. No, to je pravda. Ale až ten papír zvlhne, tak to nebude úplně dobrý. Lidi, napadl mě takovej dost záludný nápad. Můžete se podívat, mám tady svoji Nerf pistoli, která je dokonce Fortnite edice a mám o ní i takovejhle tlumič, který jednoduše nasadím. Tak, teďkon to bude dost tichý a mohli bychom Káju trošku překvapit. Každopádně, pokud náhodou scháníte jakoukoliv Nerf pistoli, nemusí to být klidně Fortnite edice, ale jakoukoliv klidně zombie edice, tak rozhodně mrkněte do popisku na stránku physishop.cz, kde teďkon momentálně je dost velký výběr, takže rozhodně běžte a klikejte. Tak jo, jdu Káju pořádně překvapit. Lidi, nejdříve vystřelíme do toho okna, doufám, že se teda trefím. Hej, ale co je? Ahoj Kájo, ty jsi nám tam nějak moc zabydlela, hele. Ne. Dobrý, tyjo, to byla slušná střela. Kájo, co to tady děláš? Hraju si s kocourem. S kocourem? No, tady to půjde. Ty jsi mu tady postavila mezi tím boudičku? Jo. No tak to je dobrý, lidi, takže v našem dokonce domečku Lego tady máme i kocůrka, no tak to je dobrý, to už je jeho domeček, ne? No, teď jo. Jak můžete vidět, tak Borisek tam fakt spokojeně bydlí, jo. No, otevřeli jsme mu dveře, myslíte, že půjde ven? Ne, asi cítí, že je venku ošklivě. Tak lidi, dneska už jsme asi úplně na konci, já doufám, že se vám tenhle ten domeček za mnou dost líbil, mě upřímně jo, jsem spokojený, že jsme ho dneska stihli postavit, takže pokud se vám video líbilo, rozhodně teď hned běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 40 000 pro další video s Legem. Tak jo, já si myslím, že dneska už je to úplně všechno, pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru a zvonečku, tak běžte dolů a klikněte a doufám, že se uvidíme příště, takže se mějte hezky a u nějaký dalšího videa zase, čau! Počkej, počkej, scháníš Nerf zbraně, barevný slis a nebo chceš mít nový design fyziomerče? Koukni do popisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať už tě nic neunikne. Měj se hezky, čau!